Ukrajinci mají všechno a matky samozřejmě mají nic. Jsme potřebovali řešit třeba saunu, my jsme čím dál chudší a chudší. Ne, je to debil. Hodně Ukrajinců, protože nám Čechům berou práci. Česko si zvolilo nového prezidenta a po 10 letech vystřídá Miloše Zemana na hradě Petr Pavel. S novou hlavou státu ale plno lidí očekává společenskou změnu. Co jsou problémy, které lidi trápí a co by měl nový prezident řešit? Na to jsme se rozhodli zeptat v Tachově. V Tachově v Plzeňském kraji žije zhruba 13 000 lidí. Město se nachází u hranic s Německem a volební výsledky tu byly velmi těsné. Nakonec zde ale vyhrál Babiš s 52,41%. Jak jste spokojený s výběrem nového prezidenta? No nic moc teda, no, protože já jsem preferoval Babiše. No. Jo, já si myslím, že jo. Zatím nevím, jakoby hodnocení nemůžu dát, protože nechám prostě s časem. Já si nestěžu, já jsem taky hlasoval pro generála Pavla. Myslím si, že když ho vybrali, takže asi to neprošlo jen tak vesnickýma hlavama. Já jsem rád, že máme nového pana prezidenta, hodně si od něj slibuji. Jsem rád, že k té změně došlo a těším se na dalších 5 let. Určitě, proč ne? Jako Babišu jsme mali dlouho, tak něco nové. Ne, je to debil. Nejsem spokojený. Z jakého důvodu nejsi spokojený? Protože mu nevěřím a... Volil jsem Babiše a budu volit Babiše a jsem Babišák. Tachovský region dlouhodobě trápila nezaměstnanost. Před více jak 10 lety zde nemělo práci zhruba 14% obyvatel. S přílivem investorů vznikla v okolí města rozsáhlá průmyslová zóna a nezaměstnanost klesla, ale objevily se další problémy. Kvůli vysokému počtu agenturních pracovníků totiž v oblasti chybí bydlení a také nestačí kapacita zdravotnických zařízení. Co jsou třeba problémy, které vás trápí, které řešíte a byl byste rád, kdyby o tom politici obecně, nejenom prezident, mluvili? Tak nejhorší byla asi ta inflace v dnešní době, s tím, že si myslím, že už to šlo, ceny klesly i nafty, benzínu i potraviny, no. Takže si myslím, že tím si, a energie, to je nejdražší položka asi teďkon. Hlavně by se mělo jako řešit, aby nebylo takový zdražování. Samozřejmě. Tak všechno dobrý. Česká republika to je super. No, politici by hlavně neměli rozšiřovat desinformace, podle mě. Protože těch bylo teď úplně hrozně moc a to se mi jako vůbec nelíbí. A slušnost ta se úplně vytratila, jako jo. Asi rozdělení společnosti, které se spíše prohlubuje, než to, že by se ty příkopy zasypávaly. Něco vám řeknu. Buďme sami sebou, vážme si jeden druhýho, bude nám dobře. No možná jenom, že to je hodně cizinců, no málo kdy jim rozumím. Dneska si myslím, že je příval Ukrajinců sem. Že tady už je to moc. No, protože tady hlavně ta nezaměstnanost. Tady není třeba ta nemocnice tady v Tachově, koukatě, protože nějaký to bezpečí. No, tak tady třeba by jsme potřebovali řešit třeba saunu. Nevěřím ani jednomu politikovi. Oni si spíš hodně kradou, takže by měli mluvit o tuto. Protože my normální lidi makáme a jim jdou do kapsy tolik peněz, že jako člověk neví odkud. Podpora Ukrajincům v Česku. Máte pocit, že třeba to dopadá negativně na váš život? Dopadá, no. Co třeba matky samoživitelky? Ukrajinci mají všechno a matky samoživitelky mají nic. Asi ta práce všude jenom propouští a mohli by přidat peníze skrz děti. Neměli by se pouštět Ukrajince, protože kvůli Ukrajincům je tady všechno drahý. Mělo by se řešit, že je tady hodně cizinců. Hodně Ukrajinců, protože nám Čechům berou práci. Nás nezaměstnají, ale je prostě zaměstnají hned. A máte s tím třeba nějaký osobní problém, že jste hledal práci? Ano, mám. Byl jsem tady v jedné firmě, nechci jmenovat, a řekli mi, že vezmou radši Ukrajince než náš Čechy. A jmenovali vám nějaký jako jiný nebo důvod, proč se proto takhle jako rozhodli třeba? Jo, že oni vydrží díl v práci než my, že oni makají víc než my Češi. Asi otázka bydlení, nedostatek bytů, to samozřejmě ještě v rámci uprchlické krize. Není na to dimenzovaná lékařská péče, není na to dimenzované bydlení. Nikdo s tím nějak dopředu nepočítal, což je pochopitelné, ale současně se to ani příliš mnoho neřeší. Je tady moc ubytoven. Moc ubytoven? Ano, extrémně. A to působí nějaký problémy? No, působí, no. Jsou tady většinou jako problémy. Jakoby bordel, furt se někdo pere, něco se ztrácí, něco se krade od té doby, co je. Takže od té doby, co jsou tady ty ubytovny? Ano. A to trvá třeba jak dlouho tady ta věc? 2-3 roky. Co to tady prostě, co se tam natáhly agentury hlavně? Agentury, Ukrajinci a tak dále. Moldavci, neříkám jenom, že Ukrajinci, ale
prostě všechny tady to, co Bulhaři, co sem tahá, tak to je problém. Jedná se například o to, že když vznikne někde velký závod a nedá se do něj dostat pracovní síla, tak se ti lidé, ti pracovníci dováží někde ze zahraničí, přichází často ze zemí Evropské unie a opravdu nežijí tady v dobrých podmínkách. Žijí tady dost často buď tady na ubytovnách, ale poslední dobou je spíš trend ubytování v bytech, na sídlištích a samozřejmě to v těch nevyhovujících podmínkách vytváří těžkosti potom v tom soužití těch dlouhodobých tachováků a těch nově příchozích. No a z pohledu toho, co se vlastně s tímhletím dá dělat, já myslím, že město se snaží být aktivní v oblasti prevence, máme rozsáhlý kamerový systém, kriminalita jako taková problémem není, ale myslím si, že velké mezery do budoucna jsou i v oblasti integrace a na tu my jako samospráva úplně nemáme sílu, aby jsme ji dělali. Tam opravdu očekávám, že by ze strany států, konec konců třeba i z unijní sféry, měla přijít podpora pro nás jako jeden z regionů, který opravdu na to, jak se jako proměňuje společnost a ekonomika, tak doplácí nejvíc. Tak jaký pohled na to mají lidé? Na Tachovsku už jste viděli. A co vy? Jste spokojeni s volbou nového prezidenta? A jaká témata by podle vás politici měli otvírat? Dejte nám vědět dolů do komentářů.